Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Residentu Evil 8 a dneska prodala jsem všechny svoje věci, co jsem měla v inventáři, zakoupila jsem všechny věci, co jsem asi měla a tak trochu jsem měla na účtě přes 300 tisíc, takže jsem fakt nakupovala snad úplně všechno. Myslím si, že teďka náš tlouštík je fakt, jak to říct, má nahrabáno, prostě má volný kapsy, takže doufám, že tam budou nový věci, což pochybuju. A já si tady jdu vyzvednout zlatou krabici, zlatou tu truhlu. Než jsem si říkala, jo, tam dojdu, hele, věc. Že si tam dojdu jen tak, já nemám to. Že si tam dojdu jen tak, jakože bez obecně natáčení, ošak. Tak jo, zajdi si tam a pak. Ne, to natoč. A já, ok, dík. A já jdu až sem do řeči někam dozadu. Dobrý. Nežiné už ty zvuky se mi dost nelíbí, takže úplně vidím, že na mě tady něco vyskočí a cokoliv. Dneska máme v plánu jít už za tím naším posledním jako fightem, ale myslím si do té naší továrny a myslím si, že to bude dost těžký. A nevíc, jako myslím si, že i dlouhý, než se tam jako obecně dostaneme a tak. Tady máme zase naší kozičku, tam mi nic neudělá, to už vím. Už tak udělá do prdele. Kdo měl čekat, že na vás bude útočit? Ale já nejdu správně, teď jsme to teďka jenom obešli. Tam nechci, já chci jít za ten barák. Mě vyrušila ta koza. Ježišmarja, ona útočí znova, ježišmarja, to bylo hnusný. To trošku bylo jak dusot nějakýho koně. Mrý, teďka bych čekala, že na mě něco vyskočí. Já chci jít sem a já tam něco mám dát a nevím teďka, jestli to mám, ale měla bych to mít. Takový to o mě sem pošle a pak vlastně výsledku zjistím, že nemám věci potřebný k tomu. No nevadí, tak se vrátíme zpátky tady okolo naší kozy, trošku ji tady obejdeme. Ano, nekoukej na mě, jdu teda už k tomu. A už se zase rozeběhlo. Ježiši Maria, ty cesty jsou tady strašně zmatečný. Dobrý, jdem teda sem do posledních dveří, který jsou už otevřený a jdeme tam. Počká, tudy jsem ušla, ne? Ne, nešla. Jenom mi to přijde povědomí. Dobrý. Mám to tady prozkoumávat? Já nejsem ten člověk, co strašně prozkoumává, jo, to jste si ale už asi všimli, si myslím. A nevím. Já radši jdu přímo k cíli. Co se děje? No, to mi řekni. Velký dunění, jak ty, já nevím, zemětřesení. Celkem dost šípu na to, že tady podle mě ty lidi, jo, když jo, ty Valakova jsem chtěla říct, ty vocesníci tam používají šípy a luky a my sem dáme ten náš obruv kalif, nebo nevím, jak to bylo. Už jsem chtěla říct, že se nic neděje, ale dobrý. Postaví se nám teda most. Zajímavá technika, by mě zajímalo, jak to vymysleli. Že to je v podstatě automatický most. Ježíš, ale já jsem chtěla jít po tom mostu, a ne, že se někam propadnu. Byla zástěrka, to udělali na schvál, že takový to mě naděj na ten most a pak ne, jedeš výtahem dolů, někam prostě do řetí, kde zase na tebe budeme všichni skákat a ty se musíš dostat zase nahoru. A tady máme znak umbrely, moc hezký. Kolik pater to má, kolik metrů do hloubky to má, sakra. A jeskyně, kde je světlo? Se nebojí, ten bude v pohodě. Okej. Okay. Já tak nakonec jdeme po tom mostu. Přejdi ten bridge. By mě zajímalo, vodka je tady jako na mě kouká, jak ví, kudy jdu. Jak to sakra může vědět? Ví to o tamotu, asi ne, a tady není se jsou jako okna. Ježíš, ne, tady to se po mně bude skákat, že jo? Sakra, když člověk řekne, že to není pás, tak to je jasný, že to je pás. Tady bych čekala, že po mně budou skákat zase ty voci, nebo ty likaní, kvůli tomu, že tady ta tráva. Nejsou tady třeba věci, že jako nějak se mi tam moc zrovna nechce. Světlo, rozsvíce, já chci vidět. Sem nemůžu? Sakra, nemůžu. Dobře, tak jdem sem. Nemůžu tady něco otevřít? Oh, uj. Musí tady být hrozný vlhko. A už teď se mi to nelíbí. A něco mi olízlo nohu. Ježíši Maria! Dobře, tak nic mi olízlo na nohu. Teda nikdo mi neolizoval nohu, ale dotýkala se mý nohy, jo, chápeme se. A bylo to dost nepříjemný. Chemikálie. Typu, že tady budeme potřebovat strašně moc, jak to říct, těch věcí, co si polejívám. Prostě hýly, chápeme se. A moc, jako mám Miranda, on si chtěl, teda Miranda Dimitreska, on si chtěl zbavit. Jak to můžu udělat, abych na to viděla? Jo, já tady prozkoumat, už to mám. Mia? Truth hurts, don't.
Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right? I'm healing my daughter. Look, you got this all wrong. Dementor. Shut your fucking hole! Sorry about that. Take a seat. Posaď se zrovna do té díry, vážně, teda k té díře. Listen, Ethan, you're being played. What are you talking about? You think this is a game? I said shit! Lady, super-sized bitch. Ugly, a psycho doll. An emeronic freak. Don't you get it? It's a test. To see if you're strong enough to be a part of Miranda's family. I don't want to be a part of Miranda's family. Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that! I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter. So do I. Do you have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her. Last time, you freak! I swear to God! You and me, Ethan. Together, we can go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste! My daughter is not a weapon. Fuck you! Last chance. You don't have to find out what's in that hole. I'll take my chances. Your funeral. Jasný, takže prostě když nejdu s ním, tak mě tam stejně chodí, ale tak to bylo jasný. Jsme asi všichni čekali, ale ne, že ne. Když se tak vezme, trochu mi připadá, že tenhle ten týpek se spíš těch všech chtěl zbavit, ale vlastně sám na to neměl ty koule, tak poslal nás. Dobrý, čekám, kdy začnu já střílet, protože zatím to neovládám a trošku se toho děsím, že to bude právě teďka, kdy budu muset zdrhat. Musím zdrhat, anebo zabíjet. Ne, já budu zdrhat, víte co, já jsem, jak to říct, Ježišmarja, jak se zase skrčuju. Nemám páru, jdu třeba tudy. A počkat, jak se skrčuju. Nečko? Ne, C, jo, tak jo, Cčkem to ne. Já to zkoušela, no to pak nešlo. Dobrý, díra, skoč do té díry, ať ti to neufikne nohy, nebo jinou část těla, to bychom nechtěli, myslím si, že ty dva prsty nám stačí. Takovouhle klouzačku bych chtěla zkusit někdy taky, ale na krásné měkké dopadnutí a ne do, no, do hnusného šrotu. No upřímně už se netěším na to, že budu s tím týpkem bojovat, nebo zase jaká to je věc, nebo co to vlastně je, ale... Jak to říct, no, nevyhneme se tomu, což je škoda, protože já bych to chtěla obloukem vzít, abych se toho nemusela zúčastnit. Řekla bych, že asi tady nic nebude, tak jdem zpátky nahoru. Budu doufat, že mám dostatek nábojů, když tak to budeme během té hry, že jo, dodělávat. Bohužel nejsem si teďka jistá, jestli mám ostatní věci, ale to zjistíme taky během té hry. Jasný, tady máme zrůdičky, já si vezmu asi brokovnici, břech je celkem dost a oni mě nevidějí? Nebo co to mají na tom ksichtě? Očividně jo, oni mě nevidějí. Vylepšila jsem si zbraně úplně totálně na max, tak doufám, že se mi to vyplatí, což zatím vypadá, že jo. Budu se snažit výjimečně, že nebudu plácat nábojema. Pokusím se, ne že bych to slibovala, ale pokusím se, moc jich zatím nemám, takže to když tak pak budeme vytvářet. A otevřeme to a dostaneme se dál. Dobrý, máme tady pavučiny, dívám se, že tady nejsou třeba pavoucí nosní, díky bohu ty. A jdeme nahoru. Takový ten nekonečný žebřík, který nikam nevede. Ne, někam se dostaneme, ale kam, to nevím. A, poklop. A, tady máme výrobu na divný věc, na divný lidi. Trošku mi to připomíná Prey, teda starý Prey, ne ten novej, ale přesně takovouhle továrnu na lidi tam měli. Nebo na zrůdičky, který vlastně z nich vycucávali krev, nebo co to bylo. Něco z nich vycucávali, to je nepodstatný. A my jdeme sem. A kam? A tluštík!
potenciál? Naturally. Přirozeně. Mě by fakt zajímalo, jak se tak rychle umí přemístit. Nový věci, to se mi bude hodit. Dokonce i zbraň tady máme nový. Dvě. Ok, na ty prachy jako nemám, ale to mi v podstatě jako teďka jako nevadí. Ježiš. Čím to na ten pupík, ten nechutný, ok. Nemůžem to prozkoumávat. Nemůžu si to tady i uložit, to by bylo jako skvělý. Ale... očividně, jo, můžu, dobrý. Byla jsem trochu slepá, ale mám to. Dobrá, tak my tady zmáčkneme. Teď nemůžeš použít. Ok, tak nemůžu to použít. A kudy teda mám jít? O, sem. Dobře. Tím, co mám jakou temnotu s červeným světlem. Se mi moc nelíbí. Ježíš, a něco tady vzdychá. Proč tady něco vzdychá? Já chápu, že to jsou zrudičky tam jako zatím, jo, ale prostě proč? Nějaký druh zamknutí mechanismu, vypadá to, že se... Cože tam je? Že se dá snadno rozbít. Dobře, já jdu radši od toho. Protože... brokovnice, jedna střela, takže na tyhle ty potřebuju dvě střely, ok, to není ta až tak moc. Ale hlavně mířit na hlavu. Dobrý, aby jsme měli. Bylina, a můžu vytvářet teda ty zase věci, trošku si zrychlíme kameru. Je zajímavý, že vždycky, když přijdeme do nějaký místnosti, tak začne pára unikat někde prostě z něčeho. Ježišmarja. Tohle zatím používat, nebo jo, dobře, já to zmač. Vypadá to, že tu není dost energie, ok. Tak tím pádem musíme teda po schodech, prostě po staru. Nebudeme si, jak to říct, vozit prdel po výtahu, teda výtahem, chápeme se. Zase to tady vzdychalo. Je zajímavý, jak mě tady obdařujou těma prachama, kvůli tomu, že určitě zase budu nakupovat. Tohle budu muset rozbít, dobře. Zkusím to tady, je zamčeno z druhé strany, ok. Že tam budu muset, fuj, krev, není ještě něco tady, než to rozbiju. A, šrot, ten se mi bude hodit. Tady máme moze. Jo, sem budu muset něco dát, ok, tak jdeme nahoru tím pádem. Ano, už to zase tady po mně jde. Puťa. Celá to dvě hetky. Dobře, tak na to budu potřebovat prostě mnohé. Fuj, ty mají hnusný obličeje. Zajímavý, že to má stejnou, jak to říct, animaci, že všichni vypadají stejně a dělají všechno stejně. Dobře, to potřebujeme. O, víc hitů. Do hlavy. Dobrý. Ta brokovnice byla lepší, ale chápu. Nesmím si ji, jak to říct, plácat na zbytečné věci. Už je to tady, jak to říct, mnohem víc mechanické. Ježišmarja, tady někdo... Ne, ten na mě půjde, ten určitě vstane, já si přebiju. Ten 100% vstane a ten po mně půjde, vám říkám. Můžu do nich střelit. To vstaneš. Dobrý, teďka dělá zatím mrtvýho brouka. To nechci okolo něj, protože vím, že na mě vyskočí. Dobře, já si tady ještě otevřu věci. Mhm, tohle potřebuju, ano. A? Půjdeme. Mhm. Ježiši Maria, proč to je tak veliký? Fujky. Máni Frankenstein to je. Ježiši Maria, jo, to musím do toho srdce vlastně střelit, ne? Jo. Yeah. Oh, krysové mechanické srdce, cool. Ale mě asi do toho srdce vždycky budu muset střelit, nebo chápeme se, aby mu to jako taky vyprdlo jako ten zámek, jak jsme tam měli. Dobrý, tak si vezmu jinou zbraň. Co je tady? Se můžu? Vypadá to, že tu není dost Ježišmarja, jaká energie strčet do zadku. Bože, jste v elektrárně a není tady energie. Už mám takový blbý dojem, že najednou tady je takový ticho, jak ticho před bouří a prostě něco tam bude. Něco tady na mě prostě vyto... Jo, my dáme klíč tamhle dáme klíč, to, co potřebujeme. Ok, lej, já pospíchám. Máte fakt očekávám, že prostě z nějaký strany na mě něco vyběhne. Oho, ne, že ne, je to moc hezký. To vypadá úžas, že jo? Souhlasím. Dobrý. Nemůžu tady mít lanternu nebo svíčku nebo něco takového, abych viděla, protože je to dost, nebo pro mě je to dost nepraktický, když nevidím. Umři, umřel jsi, skvělý, a dostanu z tebe věc, ježiši, mu se hejbal zadek, viděli jste to, jak úplně ty půlky o sebe pleskaly, no nic. Je, tamhle budu muset něco sestřelit, proskoumat, jasný, sem budu muset dát něco a tamhle to budu střílet, aby se to nehejbalo. Já mám celkem blbou mušku, takže si myslím, že to bude dost nadlouho. Zkusíme to tímhle, tím trefím se tímhle.
Dobrý, nějakou část máme a tamhle jich je mega hodně, dobře, tak jdeme dolů. Slezeš? Ne, ty to seskočíš, dobře. Dívím se, že jsi nezlomil nohu, protože co si budeme jít, to je takový nemehlom. Dobrý. Jdeme tam. Jdeme blíž, protože oni tady vstanou. Ha, další věc, dobře, k tamtomu budu muset jít zase blíž. Co si budeme, sice mám brýle, ale jsem prdlovoká na dálku. Takže jdeme na tyhle ty zrůdičky. Jedna, voko, voko, seš mrtvej. Z druhé strany, hlava, jedna, druhá, třetí, seš mrtvej. Z další strany, hlava, hlava, hlava a jedna hlava. Maně, já si ještě počítám rány, kolik jich musím dát. Dobrý, přebíj si. Jedna, druhá a stačí ti to. Ty, vezmem si tady, mnoho, nevím, co to bylo. Rachy, to se hodí a tady ještě vezmu věc. Ježíš, to bude takový nepraktický. Jedna, druhá, vedle. Ježíš, to je celkem blízko. Já paní chodí tamhle. Jedna, víš, to musím dát. Další a poslední mi chybí, ale mám to. Přebijem si. Takže zastavili jsme úplně všechno. Ještě teda zabiju tamhle ty, aby se jako neřeklo, aby tady nebloudili do konce svého věku. Aby to nebylo líto, když své kamarády jsme zabili, nebo jejich kamarády, chápeme se. Ježe, jedna rána, druhá a třetí. Jasně, někdy stačí dvě a někdy tři. Budiš, záleží, kdy se trefím dobře do mozku. A ještě tahleta se hýbe, proč se ještě hýbe tahleta? Jo, to je tady. Ježiši, kdo to měl vědět, že mě sekne? Teďka očekávám, že tady zase něco dobře nebude. Čekala jsem, že mě něco chytne a prostě zase ten velký motorový, jak kdyby měl motorovku, sice oni mají nějaký, nevím, jak nějaký, jak se to jmenuje, šroubovák, nebo víte, co myslím? Chápete to, jo, jsem holka, takže budem tomu říkat šroubovák, že mají na ruce. Většinou tam je ta motorovka, prostě tady ne, tady prostě asi chce vyvrtávat mozky, chápu, asi to jde líp. Je zamčeno, ježiš, to nemůžu si, stojím nebo, jo, teď už stojím. Dobrý, tady nic není. Ne, tady budou, vidíte je tady. Já už to nechci hrát, já si myslím, že tady bychom to ukončili, všichni víme, jak to skončí. Který tady skočí? Zatím ani jeden, dobře. Odemknout. Nemůže tady být, my jsme tady, nemůže tady být safe zóna, jakože by sem nikdo nešel. Já čekám, já to nechci hrát. Teď už se mi to jako fakt upřímně nelíbí. Já se chci jít sem. Chybí tam ozubené kolo. Ježiš, kde vezmu nějaký blbý ozubený kolo? Ještě mám jít sem dolů. Ježiš, fuj. Maně, fakt úplně čekám, kdy na mě něco vyskočí. Já vím, že to říkám po desátý, ale já se fakt bojím. Ne, že ne, tyjo, teďka mám celkem špatné zkušenosti z hraní strašidelných her, protože se brutálně lekám a fakt jsem posraný člověk. Až tak je to se mnou zlý. Já chci pro tu bednu. Teď jsem něco spustila, určitě tady někdo bude. Dobrý, zatím ne. Na. Ozubený kolečko, teda sice to vypadalo jako hvězda. Ne, ono se to spustí, teďka se to spustí, no to jsem vrští. A mapa. Psychicky se musím připravit. Nechcete to zahrát za mě, já už to nechci hrát. Ne, už se spustil, já to nechci hrát. Ne. Doufám, že tam je jenom jeden, ať jich není víc. Pojď. Já si tady na tebe počkám. A, jedna, pojď. Pojď. Nečum tak blbě. Jak jako, že si chráníš to srdce, ty vole, já se do ní musím trefit, ne ty? A, dobrý, mám ho? Jak jako, že nemám? Vždyť si musel rozprsknout. Kolik jich potřebuješ? Sekni po mně. A ještě jedna. Dobrý. Když půjde jenom jeden, to zvládnem. Když půjde víc, jsme v řiti. Dobrý, tady vyměníme teda ozubený kolečko. Forma. Teďka musíme zase koukat ze všech stran, protože mám zase takový ten blbej dojem. A nevím, teďka sakra, já nevím, kam to ozubený kolečko mám dát. Proč to znělo jako, že by se někdo spustil dolů a měl jít po mně? Už to máš? Dej mi to. Šup. Kam teď? Jsem v řiti. Tohle by mělo fungovat. No to je super, ale já nevím, kam mám jít. Jo, dobrý. Našli jsme to. Ty vogo, teďka tam ani jsme vůbec nevěděli, jako kam máme jít. Teďka se ten typ... Ne, ty vogo, vážně tam je ta kamera, já chci koukat dozadu, jestli mi někdo nejde na záda.
No do prdele, teď se určitě něco spustí, můžu jít sem? Nemůžu, já to musím obejít, jak to mám jako obejít? Já to nechci obcházet. Takové zklamání. Proč zklamání? She locked us away in the village. Decades of being forced to serve her. Can you even understand that humiliation? Už se vykecal? Podle mě... I'm not like my siblings. I want nothing more than to be free of that bitch. So I need power. I need enough power to destroy her. Už se vykecal? Are the fruits of my power. The strong will destroy the weak. That's the way of the world. You should have never refused me, Ethan. What a freak. Už se dokecal? Prosím, ano, děkuju. Podle mě měl problémy se svojí vlastní matkou, protože mi přijde dost psychicky labilní. To je můj názor. Už tam můžu? Dobře, tak ne. My jsme tady něco spustili, já to musím... Jo, tady mě to zamklo. A musím jít tady. Tudy. Ježišmarja, fuj. Zase čekám, že něco spadne. Kde se jaký spustil? Tady. Měl 100% psychický labilní problémy, protože není vůbec vyrovnaný člověk. A vlastně je úplně stejný jako jeho sourozenci. Kaž mi tu ruku. Chápu, chceš. Kterým? Vám, že už se nespustí nikdo jiný. Nejsou tady nějaký věci? Do prdele, on tady další. Dobrý, přebijem si. Mám málo náboje, jdem si vytvořit náboje. Dobrý, máme teda přebyto. Je tady jenom jeden týpek. Podle mě jich tady bude víc. Akra víc. Nebo... Nevím. Já musím jít asi za tím týpkem, co? Už tady budeš? Ne. Proč jich tady můžete jít jako obcházet úplně jako totálně něco? A navíc se tady má jak... Břitím. V pohodě, to si s tím poradíme, jakože. Sice nechápu, já nemám nastavený to, aby se mi jakože stří, abych jako měla auto aim, když to tak řeknu, ale tady to prostě nastaví a nejde to dát pryč. Ukaž mi kozičku. Tak. Už to můžu rozstřelit takhle. Škoda, že to nejde. Tipuju, že tady ještě určitě někdo bude, protože je to celkem velký prostor na to, aby tady byl jenom jeden týpek. Ale možná... Ne, určitě jich tady bude víc, určitě, 100%. Dobrý, já se svojí brokovnici nechám, ale kouknem se i tady směrem nahoru. Že se, jasný, tady se můžu honit s nima. A... Ano. Jedna. Krása. Ukaž mi kozičku. Krása. Pojď ještě jednou. Dobrý, ne, tak ještě jednou chceš. Nin? Dobrý. Tak teďka mi ukáž kozičku. Krása. Jsem v řeči s tím, že ty náboje fakt rychle mizejí. Je tady ještě někde nějaký? To dělalo takový divný zvuk. Budu doufat, že ne. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. Já fakt nemám náboje. No to je v řeči. A jako co budu dělat s tím velkým obrem? Jak jakože tady je mina? Jako já si mám dát minu? Nevíte co? Předáme si ta minu. Dáme ty si to zatím na jedničku, protože, co si budem, to nepoužívám. Támhle to chci. A třeba to i využijem, teda s, jak to říct, no s mojí labilitou asi ne, ale... Aj, je, ahoj kamarádi, pojďte za mnou. Nechcete jít z téhle strany? Proč jdete ze všech, všichni ze všech stran? Nechcete jít z týhletý? Neobcházejte to. Ahoj, ty máš ale hezkou pusinu. Ahoj, jsem se
jste fakt na všech stran, dostřívaj, uhni, uhni. Dobře, tak mi to nevíde. Ne, prostě já to nevyužiju, jo, co tady jako můžu vlastně využít, tak já to nevyužiju, protože prostě mi to tam nejde namířit s mojí myší. Dobrý, tady to obejdem. Kdyby já, jo, tady něco bylo. Tá, něco tady je. Náboje, prosím. Žiž, náboje do pistolky, žiž, náboje do pistolky nechce, chci do brokovnice. Co člověk zmůže s pistolkou? O, nic moc. Ježiš, teďka jsem slyšela kroky. Mám jít sem nahoru? Nebo nešla jsem nahoru odsaď? Tyjo, teďka nevím, odkud jsem přišla, no nevadí. Ne, tudy jsem nešla. No, co to bylo? Ahoj, ježiš, Mara, ty máš dvě? A jako, jak tě mám zabít? Jsi posral, ne? No to bude tady minou, tak a pojď se mnou, pojď ke mně, kamaráde, šup, šup. Maminka, pojď sem. Krása. Kaput? Už se nezveneš, ne? Velké krystalové mechanické srdce. Dobrý, tak na tyhle ty dvojručky budeme používat asi miny. Sice je nemám tolik, ale můžu si je vycraftit. Dobře, tohle to teda dáme pryč. Není tady ještě něco? Fko, otevři to. Náboj, dobře, konečně. Dobrý, jdeme takhle trošku dál, kdyby na nás něco vyskočilo. 1, 2, 3, 4 a 5. Krása, přebijem si. Nic. Já mám jenom 5 nápojů, jako vážně. Nikdo nic, nikdo nic. Čekám, kdy tady nějaký spadne. Zmáčknu to. Už jsem to zmáčkla. Oh. Já, ono to jde ze zora, ne ze zdola. Nevadí. Dobrý, tak jdeme dál. Teďka by se tam mělo něco otevřít. Prachy. Čemu mi jsou prachy? Já chci náboje. Šrot a cokoliv jinýho. Světlo bych prosila. Kukuč? No já tady určitě někdo bude. Ježišmarja, i ten se ani už netrafíš. Zase prachy. Čemu mi jsou prachy? Ne prachy, ty vogo jim nestřelím do ksichtů. Dvojručka tady někde se to probude. Protože bych sem dala já. No jo. Ahoj Mino. Polož tu Minu a nečum. Ježíš Maria. Dobrý. Tak to bylo jen tak tak. Dobrý. Ještě někdo? Tady je to jaký zastrčený. Dobrý. Skočí na mě něco? Dobrý, když je něco vyskočí. Polož toho a utíkej. Tečka. Takže moje mina byla, jak to říct, úplně kaput, kterou jsem nemusela používat. A jí tam prostě jenom strčela nic, že jo. To by mělo něco udělat. Dobrý. Klid, tak, ne, uklidnil ses. Ježíš, tady zase se to všechno hejbe. Můžu tady něco zmáčknout? Zmáčkni to, ano, silák, Ethan. Teď se tu ruku nemá mít, ale já to jsme zapli. Zapli jsme tohle, prosím. Jo, my jsme si odjeli vážně, jsme si jenom poposunuli o patro, veš. Projel se, ty vole. Tak, prodáme si věci, které určitě nikdy nebudeme potřebovat a já budu mít aspoň prachy. A zároveň si budu muset pořídit miny, protože už je nemím. A hlavně co? Tak jsou náboje. Ano, minu si koupím, 1, 2. Máš je měl jenom dvě? Abo nemá žádný náboje? Máš aspoň něco, co jako můžu jako... Dobře, ne. Dobrá, tak si to uložíme. Tak tady co? No, nic jsi nedoplnil, nic od tebe nechci. No, já tady asi ukončím, protože... myslím si, naše dvojručky nám dvě zatím stačily. Myslím si, že se tam ještě objeví a myslím si, že totiž nás čeká fight s tím... týpkem, co má tu vrtuli na té hrudi, takže to radši tady ukončíme. Já doufám, že se vám to líbilo, trošku se obávám, ne, dost se bojím toho dalšího dílu, takže tak, mějte se krásně a čus.